Bav ty píťo. Takže Čusene, tady je Maty. A dneska bych si s váma jenom tak jako v poklidu, i když to je u mě poměrně těžký, jsme ADHD, ale chtěl bych si s váma v poklidu popovídat. Takže dám si takový vlastně kafíčko a chill, akorát nemám kafíčko, dám si s váma vodu. Takže na zdravě. Hydratace je důležitá, nezapomínej na to. Když to hodíš, teda když nemáš to s tím, tak to mrzneš do pitě. Takže jak jsem říkal, dneska si dáme jenom takový jako chill talk. Uvolníme se trošku, pohledíme si bradavky a prostě vyčulujeme se a bude do pohody. Jestli jste dneska přišli pro nějakou epickou montáž, tak jednu si dáme, že jste to vy, ale víc ode mě dneska nečekejte. Takže jdeme na jednu epickou montáž právě teď. Tak doufám, že se vám montáž líbila, protože víc už jich dneska bohužel neuvidíte. Ale neklesejte na mysli, jak se říká, příští videjko, nějaký tréninkový, zase budou nějaký epický montáže. Každopádně chtěl jsem se vás ještě optat, jestli vlastně se vám ty montáže líbí, jestli byste chtěli radši víc jako takový sestříhaný tréninky, nebo mírnýma prostřihama, a nebo se vám líbí víc takovýhle jako montážový, kde dávám nějaký hlášky, dávám epickou hudbu a tak no. Takže když tak dejte vědět do komentářů, já budu si cenit za každého takovýhle názoru. Tak první téma, o čem bych se chtěl pobavit, tak bych vám chtěl extrémně poděkovat, protože ta jako zpětná vazba je fakt úžasná. Hrozně mi to hřeje na srdíčku, protože už jsem někdy říkal, tak mě hrozně baví vytačit tenhle videjka. Je to taková moje nová vášeň. Sice mám jenom 33 odběratelů a ty views jsou kolem jako stovky, ale hrozně moc si to cením, protože když si to tak vezmete, tak když se koukne na 20-minutový video 100 lidí, to je jako raketa. A moc si to cením, fakt jednoho každého z vás, co se dokáže kouknout na 20 minut zahu a nevzdáte se mnou, tak moc si vás cením. V hloubi srdíčka máte moje pro mě speciální místo. Pro mě, ode mě. Takže fakt vám za to děkuju. Věřím, že když aplikuju konzistenci, kterou jak ve fitness, tak ve všech ostatních aspektech života se snažím aplikovat, tak věřím, že konzistencí ty čísla porostou, protože když jako to video není úplnější, což já doufám, že není, tak myslím, že to prostě poroste. Jenom to chce čas a najít si to správný publikum. Kdyby tady byl nějaký skvělý youtuber, influencer, social media, manažer, whatever, něco takového, takováhle odborná profese, tak klidně se neváhejte a napište mi nějaký tipy na zlepšení, protože si toho moc cením, když jako mě někdo dá zpětnou vazbu, která mě někam posune, ne jenom mi, že mi napíše, že jsem piča, protože to mi jako řekne, že jsem piča, to už dávno vím, takže sorry, ale to si nic nevezmu, ale když mi napíšete zkratilku těch videí, ty tréninky, netoč tolik nebo tak, si to prostě vemu a vím, že můžu něco vylepšit. Samozřejmě si to jako přežvejkám ve hlavě vlastní, ale vím, jako který bod konkrétně mám zlepšit, takže toho si moc cením, takže neváhejte se určitě mě se když tak ozvat. Druhý, co bych chtěl probrat, je, že bych se veřejně chtěl takhle omluvit, ty si to určitě adresuješ dobře, takže bych se ti chtěl omluvit, protože abyste pochopili kontext, tak psal jsem jednu osobní informaci, která měla zůstat jenom mezi náma dvěma a napsal jsem to člověku, který mohl blížit, takže se moc omlouvám, nebylo to správně ode mě, bylo to dost krysácký. It's me! Protože fakt to není pěkný, když tohle někdo udělá a já sám to vím. Měl jsem se zachovat rozhodně líp. Ale jak říkám, jsem jenom člověk, děláme chyby, ale myslím si, že je důležitý se umět k těm chybám přiznat, měli nad sebou zamyslet, nějak to zreflektovat a udělat nějaký závěr a ideálně se to pokusit nějak napravit. Jsem rád, že se spolu bavíme, jenom mi občas teda řekne, že jsem král krysa, což jako... To k tomu patří prostě shame on me, shame on me, takže důležitý je si to umět zreflektovat, zamyslet se nad tím, případně udělat nějaký závěr, vylepšení a jít dál. Přesouváme se k tématu číslo 3. Ty jsi malá šestka, tě pěto, a to nejde nová šestka, takže jenom 8,9, jo, takhle je to ideální. Takže třetí téma, který si proberem, jo, přesunul jsem se z lesa domů, protože je času málo, videjko být musí, takže si přitom tady budu dělat do večeři, takže se na mě nezlobte nikdo. Takže bájně, co jsem chtěl probrat, tak když jsem repostoval na... Já bych asi měl koukat do kamery, co? To už jsi prost. To je pravda, ty vole. Zkusíme, vole, budeme pokoušet štěstí. Co jsem chtěl... Ty vole, já nevím, jestli na YouTube můžu mít nůž, ty vole. Já ho zabluruju. To, co mám v ruce, to není nůž, to je... Tada, to není nůž.
Každopádně, třetí téma, co jsem chtěl řešit, jsou, když jsem repostoval na TikTok nějaký hovna z videí, tak jsem si tam zahlídl takový nešvar. A to, že většina mladých, co jsem tam viděl, tak jsou, vole, dubový makový hlavy, vole, vymletý, kterých co... Ne, teď mě toč, vole. Ne tak blízko, prosím, děkuji. Jsou vymletý makový hlavy, vole, a chcou prostě začít sypat, prostě, chápeš? Je mu, že 19, a borec, že jo, jdu to nasypat. Kámo, tak seš úplně vymletej. Chápeš, že tvůj testosteron je někde tady, vole, a ty to chceš ještě nasypat. A tím pádem vlastně dobrovolně přijímáš riziko, že si jako zkracuje život, nejen to, že může být do konce života neplodnej, že do konce života vlastně už budeš muset přidávat ten testosteron, který už jako ti se jako nezvýší prostě a nebudeš ho mít na té normální hodnotě, nebudeš mít svůj naturální, prostě do konce života budeš píchat. Což náhodou nepřestaneš si učit, kámo. No už to nezměníš, vole, jsi úplně uma. Chápu, když se tím chceš jako profesionálně a chceš se tím živit, ok, stejně si zkracuješ život, ale... Prostě aspoň to děláš za nějakým účelem, ale ty jenom protože prostě chceš hezky vypadat do léta, vole, chceš flexit tam na pláži, tak se jako zabiješ. No to je paráda, kámo. Ty seš fakt seš chytrej. No mé, tleskám. To, že ti to půl roku prostě neroste, tak se rozhodneš, že prostě to nasypeš. Ale prostě musíš mít disciplínu, chce to roky práce a můžeš vypadat rozhodně líp, než někdo, kdo sype a prostě nebere to vážně, jo. Takže... Myslím si, že fakt, když už jako chceš to nasypat, musíš jako fakt si zhodnotit racionálně, ne, že vole ti to řekne nějaký TikToker, vole influencer, tak to fakt racionálně zvážit a pak možná s tím, že možná taky do konce života se skriplíš to udělat, ale dělat si z toho prdel a vole propagovat to, fakt mi to nepřijde OK. Takže tolik k tomu. Trošku mě to rozhořčilo. Jsi z toho rozklepala žrůka. Dobraž. Takže to budeš mít. Jdeme na téma číslo 4 a já jdu dát vařit kuře. Tohle video je jako vlastně taková... Na mě koukej. Tohle video je taková vlastně dva v jednom. Já vás ještě neučím, jak se vaří, vole. To je skutečné. Co já bych opravdu neudělal. Každopádně, vysypeme na pánev kuřátko, teď tam dáme vodu a koření. To je jediné, co potřebuje. Žádný olej, žádný nic takovýho, to jsou jenom přidané kalorie zbytečně. Tak, čtvrtý téma, co jsem se chtěl bavit, tak je budování mindsetu, protože lately jsem zjistil, že fyzická síla překvapivě není všechno. Yeah, no shit, Sherlock! Vy jste měli i budovat tu svoji jako psychickou odolnost, svoji psychickou sílu. A jak toho já doceluju? Přidám vodu, ne, to, tak to nedoceluju, ale přidám vodu. Hadio. Sůl. To je taková mezi vsudka, jo, než se k tomu dopáví do toho. Takový cliffhanger takzvaně. Až... toho solin, tak se dozvíte po reklamní pauze. Reklamní pauzu! Chceš být velký, vysekanej, nejlepší na světě? Napiš mi na IG a domluvíme se. Že mám pěkný tričo. Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, tu. Tak, koření přidáno úspěšně, takže jdem si konečně říct, jak buduju svůj mindset. První, co bych určitě každému doporučil, je nějaká asi forma meditace. Představujte si nějakého tibetského mnicha s dýmkou v puse letícího na obláčku, tak to vůbec jako bejt nemusí. Víc by nám k tomu mohla říct naše sestra, moje sestra teda, protože ta je naše sestra. Protože ta je takový meditační expert a od tý jsem to tak nějaký pochytil, takže si trošku uděláme tady prostřih a řekne nám k tomu něco, sestra. Tak sestra jde na to. Takže. Meditace jde ruku v ruce s mindfulness a když nezvládáme mindfulness, nezvládáme meditaci. Nejlíp se z mé zkušenosti medituje ráno, protože si dokážeme si nastavit ten den, co v tom dní chceme dosáhnout, ale zároveň ještě nejsme ovlivněni a zatěženi celým tím dnem. Takže je dobré meditovat ráno, abychom si uvědomili, jak má vypadat ten den. Ale meditace večer je taky dobrá, protože dokážeme zase zhodnotit ten den. A jaký jsou formy meditace? Formy meditace? No. Tak. Formy meditace je dechová, jakoby tělová, zapojení celého těla, nebo jsou i další, ale ty já už neznám, ty já nepoužívám. Nejjednodušší je ta dechová, že si prostě představujete, že prostě vnímáte pouze svůj dech a je hodně taková, ze začátku může být náročná. Dobré je k ní zapojit i tu tělovou, to je vlastně, že si uvědomujete celé své tělo a jako snažíte se vnímat všechno od konečku prstů po prostě celou část svého těla. A je dobré velice je kombinovat, že si soustředíte dech, ale zároveň zapájíte celé to svoje tělo.
A je v pořádku, že to ze začátku nejde, to nikomu, ale časem se to může zlepšit. Nebo nějaký nemusí. Můžete meditovat 3 roky a neumět to pořád. Ono není tam na co umět. To je prostě o tom, jak máte sebe. Ale prostě můžete 3 roky být neustále nesoustředění a je prostě potřeba zkoušet nové a nové způsoby, jak to, když to nepůjde, jak to zkusit prostě jinak. Časem to všechno se zlomí. Máš nějakou aplikaci nebo něco? Já nemám aplikaci, ale věc, která mě vždycky si pouštím předtím, než jdu meditovat, je podcast Malá od BH, která je prostě fakt jako, ona má strašně uklidňující hlas, je to prostě, mluví i o těch jako mentálních tématech a jako vyklidní člověka a potom prostě zkusit si ze začátku určitě asistovanou meditaci a potom zkusit prostě i tu samotnou, že Bobíku, ty taky medituješ. Jo. Asistovaná, jasně. Asistence. Já třeba používám Serenity, jestli znáš aplikace. Tam je to taky vedená meditace, tam mi pomáhá. Meditace je klíč ke štěstí. A pamatujte si, že bez nepohodlí nemůže být pohodlí. Takže pokračujeme ve vaření, už tam line se krásná vůně, jak vidíte, jenom fakt maso, voda, koření, nic víc. Je to popiči nožky, pingvin australský. Austriánský. Popiči chomík. Chomík jebnutý. Poland. Everything you want. Bober, kurva. Co je skurva? Mordo. Pingvin. Austriánský pingvin. To z vás Kubany. Chomík. Jaký kurva fajný. Chomík jebnutý. Já jsem tady hvězda, ale počkej. Prosím tě, tady jsem. Každopádně, jak říkala sestra, fakt meditace je klíč k úspěchu, protože dokáže ve vás kultivovat ty dobré vlastnosti, které chcete. Jednak to soustředění, že budete jako víc odolný a rezilientní vůči těm negativním myšlenkám, budete si budovat a kultivovat laskavost, vděčnost, jak říkám, tu mentální samotnou odolnost, takže určitě meditace doporučujeme, ať už je to dechová, body scan, whatever, co vám prostě sedí. Takže to je první, čím budu su mindset. Druhý, čím, co bych chtěl určitě zmínit, je takzvaný aktivní nepohodlí. Už jsem o tom mluvil v jednom díle zamyšlení. A aktivní nepohodlí znamená, že si prostě do toho dnes prostě přidáte nějaký překážky. A je to ve formě prostě, že budete víc produktivní, a je to ve formě, že si dáte tu ledovou sprchu, že budete na trénink, když se vám nechce, cokoliv, co vás pušne za tu hranu a způsobí vám jakýsi diskomfort, protože jakmile tohle to překonáte, tak vám garantuju, že se budete jednak cítit líp, zvýší se vám sebevědomí, no prostě neskutečné bomby, rakety. Takže určitě aktivní nepohodlí. Nepohodlí nemůže být pohodlí, to si pamatuju. Co bych ještě rád zmínil, jsou také určitě knížky. Dřív jsem byl takzvaný odpůrce čtení, ale to se změnilo během posledních pár měsíců, kdy jsem prostě přišel na to, že četba je vlastně super, protože kultivuje vám ty mozkový mozky, ano. Mozky? Whatever. A prostě budete jednak určitě chytřejší, budete si to víc pamatovat, zase budete si budovat tu pozornost a další potřebné kognitivní funkce. Třeba já jsem jmenuji Inteleguán. Jsem Inteleguán. Takže určitě četba a... tak pardon za odmlku. Vyrušil nás chlebodárce a daroval nám chleba, takže jsme spokojení, děkuji tati. Každopádně, jak je to s jídlem? Ty vole, ono to bylo tak dobrý, že jsem to snědl už za toho zaváru. No, takže musíte mi věřit, že jsem to dovařil prostě a bylo to fakt popiči. Tady můžete kouknout na konzistenci. No prostě rozpadavý. Nějaký díl vaření chtěli byste? Tak, no každopádně k těm knížkám. Kor číst knížky, které mají to téma toho sebezlepšení, o mentální hygieně, o budování jako toho mindsetu a tak. Určitě ještě budu točit video, kde udělám nějaký tier list nebo nějakých top 10 knížek, který actually fungují a dost, který fungují actually a který vám jako změní tak nějak pohled na svět, ale na to si ještě musíte počkat, takže prozatím bych zmínil třeba, ne, Nastavení mysli se to jmenovalo a bylo to od, no prostě tady vám dám fotku, vole. Nastavení mysli se to jmenuje. Pak je tady určitě, jo, Odvaha nebýt oblíbený, to jsem vlastně dočetl poměrně nedávno a bylo to hezky napsaný dost a hodně se mi to taky dalo, takže to bych taky doporučil. A nebo 12 pravidel pro život od Jordana Petersona. Jordan Peterson obecně je super myslitel a filozof, takže toho bych určitě taky přečetl víc od něho. Z knížek si povíme zase jindy. Sestra si dělá večeřu. Co máš ty dobrého?
Polívec. A co je tohle? Polívec. Polívec, blbec. Protože já nechci maso. Co jsem to chtěl říct, tak vést analyzovaný život, jak by řekl Epikureitos, analyzovaný život je cesta k úspěchu, blaženosti takzvaně. A co to znamená? Že vlastně veškerý svoje jako pocity a prožitky za ten den byste si měli zapisovat do nějakého deníčku. A není to jenom proto, že vole, abyste mohli být jednou slavný, až váš deníček vyjde po vaší smrti, ale je to proto, abyste mohli analyzovat ty svoje chyby, ty svoje jako prohřešky, ty svoje nějaké selhání, protože je to prostě součást života. A když to budete mít jako zapsaný, tak si z toho můžete poučit, analyzovat to a ideálně tomu předcházet, protože když stoupíš do stejné řeky dvakrát, tak se pravděpodobně utopíš. Já jsem filozof do píči. Tak pátý a poslední téma, který bych vám chtěl s váma probrat, je spíš takový oznámení. A chtěl bych vám říct, že teď bych chtěl přejít z těch fitness contentu na content trošku širší, protože vlastně celá tahle myšlenka a celý vlastně já vždycky, když jsem jako začínal cvičit, tak všechno to bylo, abych prostě dělal, měl srandu a byla tam ta sranda prostě a nechci o ní přijít, protože v tom fitku, a neberte mě špatně, jo, fitko miluju prostě, fitko jsem začal dělat a miluju to furt dělat, je to moje jako životní vášeň, ale prostě pomalu se z toho i vytrácí ta sranda, protože je to hodně jako, řekněme, beru to dost vážně prostě, fakt si snažím trackovat každý trénink, snažím se trackovat všechny kalorie, beru to vážně a chtěl bych se tím posibilně i živit, takže ta sranda z toho jako šla bokem a tak bych si to chtěl vynahradit tady na YouTube a chtěl bych točit i jiný videa jinýho jako kontentu, nejenom tréninky prostě jako sebezlepšovací věci, ale ty tady určitě budou, takže jestli se zadítej fitnessák nebo sebezlepšovač, tak tady určitě zůstaňte, protože víc takovýhle kontentu ještě uvidíte, to se nebojte. Ale chtěl bych trošku jít do takzvaně většího rybníčku a nezůstávat jenom v malinkém jezdírku toho fitness kontentu a rozšířit to prostě o nějaký challenge, o nějaký, já nevím, výzvy, což je to stejný, to sem no, nevadí. No, to mě víc příkladů nenapadá, ale víte, co myslím. Takže doufám, že se na tohle budete taky těšit. Kdybyste měli nějaký nápad, určitě zase neváhejte napsat do komentářů. Určitě bych něco natočil, kdyby vás napadlo nějaký dobrý námět na video. To by bylo pro tohle z toho video všechno. Takže doufám, že se vám to líbilo. Bylo to takový trošku poklidnější. Doufám, že se na mě za to nebudete zlobit a jestli jo, mě to je jedno, protože já jsem si natáčení tohle užil, hezky jsem se vypovídal, taková menší terapie. Příští týden se zase těšte na nějaký buď fitness věc, anebo už možná, kdo ví, něco mimo fitness, takže mě nezbývá teda, než vám popřát hezký den, pojďte dát like, subscribe, sdílet a já se budu těšit u dalšího videa, takže šusiny!